první lize národní házené byly zahájeny boje o konečné umístění play-off. Hlinecká děvčata se v základní tabulce umístila na 6. příčce a tak jim bylo přiděleno družstvo ze 3. místa, Celek Krčína. První zápas se odehrál v sobotu 26. května na hřišti v Hlinsku. Vyrovnaný boj, ve kterém si hosté udržovali mírný náskok, dokázala hlinecká děvčata v závěru zdramatizovat a po poločase 10-12 si po právu vybojovala bod za remízu 19-19. Odveta se odehrála hned následující den v Krčíně. Do dalších bojů postupoval jen vítěz a tak se do role mírného favorita stavěly házenkářky Krčína. Hlinecké družstvo však podalo výborný výkon a do poločasu si vytvořilo náskok 6-2, který ve druhém poločase dokázalo udržet. Konečný stav Krčín Spartak Hlinsko tedy zněl lépe pro Hlinecké, a to 10-11. Blahopřejeme děvčatům a přejeme hodně úspěchu i v dalším kole.